Ale co jsem četl, tak že ta hra je aj docela strašidelná. Oh. Že má tam nějakou atmosféru, jo. Proto jsem si to vybral. Take cover. Mě pomůže, jo. Jak se to mohl přežít ten gra... No. Že to nebaví. Oh. Ale bullet time je hodně povedený. Nice. Zatím teda nic moc, no, co se týče atmosférky. Čekal jsem teda větší mazec. Tam se to rozjede teprv. Ani ten příběh... Zatím teda... Nic moc. Snad tudy, ty vole. Tak jdem. Checkpoint. Já jsem to teďka chtěl říct, ty má. Předběhl mě. Oh. Wow. Hnus. Vole, tohle bych si v pokojíku nevyvěsil ani za milion, vole. Bych neusnul, ty vole. Co zas chceš? Ty bys jsem zabil? Wow! Nestráš furt. Ještě ukrem sem. Holy shit, tak... Teď mám docela bobky, jako jak se tam objevil ten borec. Jak on se jmenoval, ty vole? Hej, neproplížilo se tady něco kolem mě, ty vole, teďka. Ne. Ani za ho... Nech mě. Ty vole, úplně jsem teďka... V prdeli, ty vole. Ani hovno. Zabil jsem tě, tak mi nestraš. Ne! Ne, ty vole, ani za hovno. Oh! Oh, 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 oh. Wow! Wow, wow. Wow. Hej, ty vole, co mám dělat? What the fuck, man? Ne, já ho nechci nasrat. Nechte mě, ty vole, duchové, ty vole. Tak, nefunguje baterka. Oh shit! Co mám dělat, ty vole? Hej, jděte do prdele, fakt, ty vole. Co mám ksi... Oh my god, ty vole. Vůbec... To si děláš, prdel. Prdele. Omlouvám. Opět jsem chcípl, ale... Jsi debil. No jo, neznámý původ. Tak se ukaž. Neboj, jsem tu, abych tě ochránil. Tak, tady si stoupnu, vole, a... Nemůže se mi nic dát. Saving game. Tak, vole, tam bylo zamčeno, tady to nejde. Nevím, ty vole, co po mně chtěli, abych udělal. Doče. Komi si to mě vystraší. Čau, ten hřef je hnusný. A je! Oh, zrychlil! Ale tak dělej. Já nemám náboj do pistolky. No ale pojď. Hej! Oh! Oh, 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 oh. Hej, ale já jsem chciplej! Jo, otevřelo se. Oh! Otevři! Tak, asi jsme...
Ježíšmarja, zatím mi to teda vůbec nebaví. Jakože. Čekal jsem větší mazec. Najdi ho, no, ten zase bude za nějakým plotem. To známe. To známe. Tak, pojďme, ale. To mi připomíná jedničku, ty tato lokace. Debile! What? Já? Proč já? Sebeobrana. Tak, Timmy, co to je? Nevadí. Wow, já jsem neviděl. Teď už vím, hajzle. Teď to není brokovnice, to je vole. A na dálku už tak dobrá není, pravda. Leda hovno, co? Ty vole, máš v sobě broku už asi 3 kila, vole. No teď už nemám čím bych... Zetko, kolik mám 8 lékáren, dobrý. Daj, já. Oh! Ty vole, proč? Proč jsi tam schovával, ty blbečku? Ty vole, jsi se málem posral. Blbec. Má brokáru. Ne, nemá. Cipni! Lol, nějaká nová gana? Ukáž, co mám položit, tak? Sapík další. Ale nechte mě. Oh shit. No nic, co se týče... wow. Co tady skáčeš jak kamzik? Co se týče dalších... Let's playů... Tak, chtěl jsem rozehrát Aliena versus Predator, toho nejnovějšího, za Mariňáka, ale to se mi nějak nepodařilo. Nevím. Na lékárna, ty vole, proč jsem to nebral. Nevím proč, ale zkrátka se mi to nepodařilo rozjet, to jsem plánoval místo toho Fearu. Takže snad časem, taky jsem neviděl let's play na tuto. Aspoň ne český, takže uvidíme, no. To bych si docela dal, protože, oh no. Já tam musím, ty vole, to nějak vyskákat. Ty vole. AVPčko bych si dal, protože za Mariňáka jsem to nehrál. To by mohlo být taky strašidelný. Neznámý původ a vypínám hru. A ono je dobrý, že prostě Alma tady na vás jen tak neskočí, jo. OU! Voják to je něco jiného, ale Alma prostě se ohlásí tím neznámým původem. Tak, kde jste? Si skočím nahoru pro munici, debil. Ty vole, ten je obrněný. Tady by mohla být ta munice teda. Tím pár. What? To není pravda. Saving game. No, strach. Co bude následovat? Není to fakt úplně lehké. A je úplně ticho, tyjo, to taky nezvyk. Nemohl vidět. Co tvoje, já jsem tě viděl. Za ten obrněnec! Ty se tam plížíš jak žaba. Vidím vás všecky. Ty vole, bez munice. Co ty máš, ty bys to mohl mít? Jo.
jste do hajzlu. Jste nějak podlíst? Ne. Nemím se plížit. Oh, to bylo jakože strašidelný. Jdi do prdele. Oh no. What? To bylo jako fakt strašidelný, úplně jsem se posral, ty vole. What? Kud mám jít? Ty jo. No jo. Oh! Tu má ne. Zabili tě, zabil mě oheň. Já nevím, kud mám jít. Tudy teda asi ne. Tak jdem zpět, třeba se tady odevřelo. Oh! What the fuck was that? Fucking Alma, mizím odsaď. Yes, to je nějaký upgrade. Posilovač reflexu. To budu hodně potřebovat. To. To nebude jak ve dvojici, jsem to... Prdele. Jsem to použil opravdu párkrát, ale tady to budu muset použít hodněkrát. Tak jdem. Ty vole, co to je za smrtící uličku, ty vole? Toče. Jo jo, furt. What? Grenade! Ne, to je můj. Tak se netka soustředil na mě, ty vole.